Vítejte u další epizody videokastu Kolo na kolo. Mimořádné díly takhle hezky s videem a v krásném prostředí našeho studia pořádáme vždycky, když je potřeba probrat něco mimořádně důležitého. A na rozdíl od našich podcastů po každé velké ceně, které jdou více do hloubky a jsou trošku seriózní, tak tahle část rozhodně seriózní nebude. Ale na straně druhé bude upřímná, pravdivá a stejně tak zasvěcená. Jsme tady další videokast Multimagu Kolo na kolo a my jsme vám slíbili a už jsme přece vzali, že musíme probrat jedno důležité téma, protože to byl asi nejsledovanější transfer za posledních několik let. Adrian Newey do Astonu, pardon. Jo. No jo, ten už se, hele, podívej, už nám tady potřepává nožičkou a dělá si v duchu, já to říkal, no jo, tak jsi to říkal. Samozřejmě, takhle, Jirka, nechci říkat, že jsem to říkal, ale říkal jsem to. A to si jsme nechal řeš nakonec nějak, jako, že třeba pojím tu takovou, jako, ale já vám to říkal, byť to nerad říkám. Samozřejmě Jirka Šlegl, díky, že jsi přišel. Ahoj, díky moc. A Petr Šimek, velmi vtipný glosátor. Vtipný muž se kšiltovkou. S kšiltovkou. A pozor, chtěl bych upozornit, s kšiltovkou Aston Martin. Stylově. Stylově. Ty jsi ale to taky přitom věděl. Já to nevěděl. Já jsem tajně doufal, že když už se v Goodwoodu projíždí Adrian Newey v tom Ferrari po Niki Laudovi, že to už je opravdu ruka v rukávu a že se mu tady budu chechtat Šleglovi, že jako neměl pravdu. Ale je to tak, prostě Ještě takhle na úr dvě věci musím říct. Tahle epizoda se neměla nikdy stát, protože, protože zraňuje, extrémně zraňuje moje ego. To je hrozný dezinfo. Počkej, ale to je dobrý input. Hele, to je jako víc senzačně, že Adrian Newey půjde do Ferrari nebo Adrian Newey půjde do Aston Martinu. Teď i CNN Prima News si přeje, aby Adrian Newey šel do Ferrari. Kdo si to u nás přeje? No ty? No ty určitě. Jak jste na to přišli? No protože to je mediálně hodnotnější pecka přece, ne? No. Proč? No tak rozebrali jsme toho Adriana Neweyho. Ano, do Astonu, takže se můžete těšit. Jako, pojďme prosím vás na Williams. Ale počkej, těším se na to. Až se tady potkáme příště a už bude rozhodnuto, ať už je to jakýmkoliv způsobem, tak jako kdo bude na koni, kdo bude na skákajícím koníkovi, tak. Jo? No já si jako připravím pro všechny případy nějakou plamenou Filipiku a nějak to tady ještě zachráním do sebe. Ale netěším se, kdyby náhodou, protože ve světě Formule 1 nikdy nevíte, jasně, mám pocit, že ta informace je spolehlivá, ale to jako je všechno ne, jako pomíve. Já tomu ale věřím. Kdyby náhodou nastalo to, že bude oznámen Adrian Newey jako velký guru v Aston Martin, tak se nebudu těšit na to další ráno. A nebudu se těšit na to naše společné setkání. Takže moje ego je raněno, ale já vám vysvětlím, proč jsem byl přesvědčen o tom, že Adrian Newey jde do Ferrari. Říkej, Tome, říkej. Ale to si pojďme říct takhle na začátek. Každopádně pojďme to uvést s tím, že co tomu obecně říkáte, když už je ruka v rukávě, podpis na smlouvě. No já jsem spokojen, protože to vyšlo podle mých představ a předpokladů. Ale je to špatně. Ty bys měl být spokojen, že to je dobré řešení, ne, ale je to špatné řešení. Já si to nemyslím a já jsem předpokládal, že prostě ta britská pícha u Adriana Neweyho bude hrát svoji roli. A že britská pícha? On má britskou píchu takovou tu. Přece ano, on žije v Jihoafrické republice, tak víme ty konexe mezi Jarem a Velkou Británií a tak dále, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Nicméně, prostě já jsem věděl, nebo tušil jsem to, že nakonec bude on chtít vzít tenhle ten projekt, protože je to Aston Martin, on prostě tam bude mít nějakou, řekněme, podle mě tam to sedíčko jeho taky hraje roli, že přece jenom je víc nakloněn těmto britským vozům než těm italským, na základě té jeho mentality prostě, kterou má a je to prostě pro něj možnost spustit vítězný projekt, protože u Ferrari by to byl proces návratu, ale Aston Martin je věc, která se tváří velmi ambiciozně a je to vlastně v současnosti asi jediný z těch nových subjektů, kterým se podařilo do Formule 1 vstoupit skrze tu investici Lawrence Strolla. Jseš dlouhej. A které budou moci mít tu ambici díky Adrianovi Neweymu nakonec o ten titul bojovat a hlavně jsem si taky myslím, že prostě pro Adriana Neweyho bylo lákadlo i Fernando Alonso. Ale nakonec se ukázalo, že tam bylo ještě jedno lákadlo navíc a sice, že on prostě přichází jako akcionář. Srdíčko. A to taky hrálo svoji roli. Srdíčko. On tam to hrál srdíčko, tu roli v Aston Martinu. Kůlový leda, prachy.
tam hrály roli, protože kdyby to bylo o srdíčku, tak už je u nás, protože mě to srdíčko krvácí, sice mám na hlavě Aston Martin, ale je to jenom kvůli lásce k Alonzovi, protože Alonzo už je na doživotí náš, jelikož jezdil s Ferrari, chápeš to? Ty máš jako přesvědčení, že neexistují fanoušci značky Aston Martin, ale pouze fanoušci Fernanda Alonza? Ano. Což je nesmysl, protože já jsem fanil Aston Martin vždycky. Jenomže ty nejseš fanoušek Formule 1, ty jsi fanoušek všeho, protože ať se ti člověk zeptá na cokoliv, tak ty, vole, rozjedeš encyklopedii. To není srdíčko. To není prostě, žádný srdíčko. Tak, takhle, ano. Kalkul. Ne. Od toho tady jsem. Ne, Jirka má velký srdce, protože je to fanoušek motorsportu samozřejmě. Má obrovský přehled a všeho. A to je samozřejmě. Hezký. Ale není to fanoušek prostě jenom Formule 1, rozumíš? Když moje to my skupina je E10. Co je E10? Jo, jako palivo. Jasně, palivo, tomu rozumím. Vysokooktanové. Já jsem si říkal, jestli máš rád šachy nebo co. Taky no. Ale prosím pěkně, pojďme to trošku. Dáme někdy šachy? Ne. Dobře. Pojďme to trošku cílit na ten konkrétní program, kvůli kterému jsme se tady setkali, tím pádem rozebrat skutečná témata. My se dostaneme k tomu, jak jsme došli k přesvědčení, že Adrian Newey jde do Ferrari za chvilku. Ale ještě předtím, opravdu, můžeš mi vysvětlit, v čem je toto rozhodnutí na srdíčko? Teď to rozhodnutí na srdíčko by bylo právě spojit Adriana Neweyho, Lewise Hamiltona, Ferrari, pochopitelně. Absolutní hollywoodský příběh. Frederika Vastra. Tak. Johna Elkana. No. Totální dream team. Tak tohle je něco, čemu my říkáme na srdíčko, což ty, studená královno ledová, nemůžeš v životě pochopit. A to je výzva, tohleto. A vidíš, a on ji nepřijal, Adrian Newey. Adrian nepřijal. Newey je 65-letý Brit. Co dělají 65-letí Britové? Žerou za prachama, no. Žerou sušenky a pijou čaj. A jezdí lyžovat do Cermatu a to nechceš. Já jsem to zažil. A to je jiný příběh, ale prostě v 65 si jako správný Brit koupíš Aston Martin na důchod. Je to prostě tak. A on si nekoupil Aston Martin jako auto, on dostal čas automobilky, což jako je to podle toho vzorce, který prostě já uznávám a prostě ne, já si to myslím, ne, vážně celé reálně, prostě on jako Brit chtěl se chopit projektu britské automobilky, protože to je obrovská šance pro britskou automobilku, aby v horizontu 5 let, 6 let, pokud no už má, podle mých propočtů už má jenom 3, teda u vás tenkrát na CNN Prima News. Počítám to takhle, Aston příští Martin rok musí být mistrem světa do 5 let, už je to 2 roky. Já to počítám maličko jinak. Příští rok, poslední rok aktuálních pravidel, od roku 26 pravidla nová, 5letý cyklus, takže to beru 6 sezon, které teď má Adrian Newey na to, aby už bude Fernando Alonso podrnat. Aby z tohohle udělal tým, který udělá pohár konstruktérů. A prostě on jako Brit má 6 let, říkáš? To lákadlo, ten má moc. V sobě to lákadlo, aby dovedl britskou značku jako britský konstruktér k tomu, aby získala pohár konstruktérů v mistrovství světa vozů Formule 1 a podle mě tohle, pokud se bavíme o tom srdíčku, o těch emocích, tak tohle to u něj hrálo roli. Za 6 let tady nebude tenhle mikrofon, abychom si o tom mohli popovídat. Jsem se zdivil. Já vám, takhle, za 6 let bude Adrianu Newemu 71 a už bude mít rozjetýho Parkinsona, nechci ti to kazit. A bude prostě na kolečkovým křesle. No a co, Joe Biden s tím byl prezident Spojených států, tak o co ne? Dobře. No, taky z toho udělal hotový Aston Martin. Ano, on nebyl ani Rem, teda opravdu, no, ale... Ježiši, no, nevím, no, prostě... Takhle, já jsem slíbil, proč minule... Jsou s Alonzem skoro stejně staří. A to jsem tuhle říkal, že v podstatě ne? Fernando Alonso je takový Jaromír Jágr. Ano. Se dalo říct, víš, a Jarda dal 2 góly už sezóně teďka. Ale, no, to je dobrý. Takže se rozdělal do extraligy, zase dává góly, hele. No, ale no, taky pořád. To není zrovna NHL, co? No, není, no. Ale to extraliga pořád. No, no nevadí, nevadí. Slíbil jsem, existuje časopis Business F1 Magazine dlouholetého novináře Toma Rubitona, který normálně na drzovku, takhle se na to můžete podívat tady, na drzovku v tomhle květnovém čísle napsal, že Adrian Newey podepsal smlouvu s Ferrari před velkou cenou Miami. Mám otázku, kolik platíš za předplatné tohoto časopisu? No, už nic právě. Jsem zrušil to předplatné. Ale co chci říct, je teďka návážnější notu trošku, že jsem ho konfrontoval s tím, že, protože mě skutečně končí teďka to roční předplatné, a je to teda darda, jo, to konec konců lze dohledat na internetu, ale to je jenom jeden ze střípků, který já si dávám dohromady. Mám těch zdrojů víc, člověk trošku zná a malinko si to jako poskládáš dohromady. Vidíš? Kdyby si radši platil Johna Mariánka, udělal by si líp. V čem? Možná by si dostal Smarta.
Počkej, máš pravdu. Minimálně bych se nenechal pohltit představu, že Adrian Newey jde do Ferrari. Ano, to je pravda. Tak chodil bych sem do podcastu Logan Paul za náma. No. Ale co chci říct, abych tomu dal nějakou pointu, že byl konfrontován a říkám, já si prodloužím to předplatné pouze tehdy, když vysvětlíš, jak si k této lži tedy evidentně přišel. A říkal jsem, že některým lidem budu věřit víc a některým lidem budu věřit méně. A to se teďka stalo. A mě nevadí, že tím pádem jsem byl uveden v omyl. Mě vadí prostě, že Adrian Newey odmítl přání všech romantických fanoušků Formule 1. Nejsem romantik, evidentně. No nejseš. Z toho vyplývá jedna věc. Můžeš věřit mě a máš to zdarma. Počkej, teď mě napadlo, když není romantik. Kvůli čemu s tebou je tvoje holka? No, chceš to vědět? Ne, to vlastně nechci vědět. Chceš to vědět, opravdu. Tímto zdravíme na linku. A ona s ním totiž vůbec není, protože on je ještě v hajzlu. Dnes ráno jsem odcházel a políbil jsem moji ženu ještě na lůžku a byla tam. Jo. Ale neprobudili, pořád ji neprobudili. Hele, takhle, a je živá? Jako jenom, jo, víš, jako... Zavrtila se. Fakt? Jo, hybla se. Jo. Byla tam nějaká tělesná teplota. Ano, ano. To je strašně důležitý. Ale pojďme si teďka zase trošku rozebrat, protože my k tomu přistupujeme ze všech směrů a také samozřejmě si chceme popovídat, o co se pobavit, a abyste se u toho pobavili vy. Ale teď pojďme trošku fakt pojmenovat ty pragmatičtější příčiny, protože ty si, Jirko, v podstatě trošku nastínil, ale pojďme to malinko obrátit, proč nedopadla dohoda mezi Adrianem Newem a Ferrari. Jenom abychom byli korektní, Adrian Newey jednal úplně se všemi. Já mám dokonce pocit, že byl i v Mladé Boleslavi ve Škodovce v naději, jestli Volkswagen přece jenom neusiluje o vstup do Formule 1, to se teda nestane. Asi možná byl i v Kopřivnici. Tam jedu příští týden. No. Tak Škodovka nepotřebuje Adrian Newyho, protože Škoda Fabia VRC 2 je i tak nejprodávanější VRC 2 na světě. No, jako já si myslím, že nakonec, pokud teda ponecháme stranou ty emoční záležitosti, tak skutečně asi tím finálním jako game changerem v tom rozhodování bylo to, že skutečně Lawrence Stroll z Adriana Newyho nakonec udělal nejenom jako svého zaměstnance, ale business partnera. A to jako je to varianta, které se nemohl dočkat u Ferrari, logicky, pochopitelně. Těžko se bude prostě rodina Angelelli, že, dělit takhle o majetek v úzovkách. Jenom se tě zeptám, Jirko, je mu 65. Jako, no a cokoliv je má pocit, jako, že je nezajištěný na důchod? Ten to člověk... Ten to nebude ten problém. Dobře, ale jako, ty si buduješ svůj odkaz. A svůj odkaz jako většinou můžeš budovat i přesto, že něco, nejenom, že jsi vydělal hodně peněz jako dobrý zaměstnanec. Dobře, ale buduješ to, si odkaz, tak představ si, dobře. Ty už si buduješ svůj odkaz? No tak snažím se. Představ si. Takhle spořím si na důchod. Který bude zrušen, než tam vykonuje. Právě proto. No. Hele, představ si, jo, když buduju odkaz a budeš si číst na té Wikipedii. Adrian Newey postavil vítězný vůz pro Aston Martin, jo? Ale on postavil vítězný vůz jako spoluvlastník Aston A nebo by znělo, Adrian Newey postavil několik vítězných vozů Ferrari. A Ferrari to se kterými a žádný Lewis Hamilton. Ty se držíš při zemi zbytečně. Adrian Newey dovedl Lewise Hamiltona k ukradenému 8. titulu mistra světa. Tak, to by byl titul. To je titulek. Čas se nedá. Vidíš, a to... Teď bohužel se nikdy nestane, protože Newey zradil a šel do Astonu. Jako koho zradil tě v životě ve Ferrari? Nás, fanoušky Formule 1. V životě ve Ferrari nebyl. No, počkej, ale to souhlasím, on zradil filozofii závodníka. On, jak? No, tímto rozhodnutím jít do Astonu za... podílem v automobilce, to máš naprosto pravdu, že byl jeden z klíčových. Celý polil z toho tady. To máš pravdu, že byl jeden z klíčových faktorů, ale zradil tu filozofii závodníka, že o co ti jde? Přece posouvat hranice, dosahovat nemožného, nebo zdánlivě nemožného. A on se na to vykašlal. Proč? Jako jakým způsobem? No tím, že se téhleté ambice vzdal úplně. Jak se jí vzdal? No, že nepodepsal dohodu s Ferrari. Ano. No tak jako to je nejambicioznější věc, co se dá udělat, jako dostat Ferrari na vrchol, ale... No to jsou, kdo by si kladl malé cíle? Možná právě, komu se to kdy naposled povedlo? Jenom připomenu, Kimi Raikkonen je posledním jezdeckým šampionem Ferrari. To už je tak dávno, že jsi možná v té době nosil plinky, ale... Nenosil, jako... Ne. Prosím, kolik ti bylo let? V roce 2007. Když Kimi Raikkonen dal ten titul, to mi bylo 10 let. No, tak. Na písku ještě. No dobře, no tak. Já jsem se díval vždycky na Formuli 1, jako, takže...
Takže tak, a na MotoGP. No, ne, jako, hele, on tu výzvu přijal. Teď ta výzva je stejná. Ferrari se potřebuje vrátit na vrchol. Naposledy mělo pohár konstruktérů, o rok později po Kimim v roce 2008, kdy Lewis Hamilton získal titul mezi jezdci. Aston Martin, ten se prostě do Formule 1 skrze tu investici vrátil po dekádách. A je to ve výsledku stejný úkol, dostat něco, co na tom vrcholu není tam, kde by to pan majitel chtěl mít. A tohle je super místo uvést věci na pravou míru. Adrian Newey nepřijal výzvu. Adrian Newey si splnil to, o co léta usiloval. Už u Williamsu usiloval o to, že by chtěl mít podíl v týmu, ale zároveň který vlastnil Patrick Head a Frank Williams. Vyfakovali s nimi. Tady totiž můžeme mluvit prostě, protože jediné nejhorší, co se může stát mně, že od Mezinárodní automobilové federace dostanu trest veřejně prospěšných prací. A je? Pak si uděláš stejně svoji tiskovku a bude to vyřešený. Ano. Jo? Tak to je moje platforma. Tady platím, mám pravidla. Kolo na kolo pravidla. No, a protože, co chtěl, teď vážně, ale protože to je předzvěst toho všeho, proč šel Adrian Newey nakonec do Astonu. Chtěl, usiloval o to mít spolu vlastnictví v týmu a chtěl spolupodílnictví na rozhodovacích procesech, minimálně právo veta o rozhodování o pilotech týmu. V obou případech se na něj Frank Williams a Patrick Head vykašlali. Mm-hmm. A to byl jeden z důvodů, proč do McLarenu šel. Adrian Newey odešel do McLarenu, přesně tak. A hned se, to tam bylo vítězné. Bylo to tam vidět? Co se opakovalo? Opakovalo se to, že jasně na začátku jako pohádková story tohle všechno a tamto. Teď myslím, že už tenkrát přišel Martin Whitmarsh a začalo to tam trošku politikařit, protože ta manažerská struktura byla trošku robustní. A Ron Dennis, šéf McLarenu, si zavolal Adriana Neweyho a další manažery, včetně Martina Whitmarshe, na soukromou večeři a Mám tvoji lojalitu, Martin Whitmarsh. Jo, samozřejmě, neomezenou všechno. Adrian Newey. Mám tvoji lojalitu? Adrian Newey pochopil, že na tohleto plechyťaření, pleticharení moc není. A řekl, no od téhle chvíle, on neodpověděl tenkrát, ale říká, no od téhle chvíle samozřejmě ne. A tím začal odchod Adriana Neweyho do Red Bullu, Jaguaru, tenkrát, což je teda, ale chlapi, to je 20 let, pojďme se u tohleto na chvilku zastavit. Já se vrátím, protože to je strašně důležitý podklad pro to, proč šel Adrian Newey do Astonu, ale pojďme na chvilku se u tohleto zastavit. Jako 20 let u Red Bullu. Prošli si tím přesně tou pětiletkou na začátku, jo. Pak hybridní motory, vztah, nevztah s Renaultem, pád, a oni se stejně z toho zase dokázali vyhrabat a zase vyhrávají tituly mistra světa. A to je jako famozní. Ale. Před 20 lety David Coulthard a Christian Klien, ta vůbec první dvojice, která se u Red Bullu sešla, to byla tenkrát éra. David Coulthard nám tady letos rozjel Red Bull po Karlíně a mezi tím Christian Klien pořád závodí aktivně. No. To je docela strana. Christian Klien, myslím, rok nebo dva zpátky dokonce s McLarenem dosáhnul do DTM a já si to vždycky vzpomenu právě na ta léta, kdy ještě David Coulthard, když se dostal na pódium, tak nosíval ten svůj Superman pláštíček, že jo? Ty jsi chameleon, Jirko. Teď jsem na to přijel, on je chameleon, protože on každým bokem kouká jinam, aby mohl sledovat všechny ty závody. Jsi chameleon, to je ono. No, ale pověstný bazén v Monte Carlo, no, že? Ale i tak to neměl Adrian Newey jednoduché, protože když přišlo to nešťastné období s hybridními motory, tak on se chtěl stáhnout, ale Red Bull ho překecal, protože pojďme si připomenout, je Red Bull závodní tým a je společnost Red Bull Technology, která to vlastně všechno financovala. Když přišel do Formule 1, nebo přišel, když koupil Dietrich Mateschitz tehdejší tým Minardi, tak to bylo ještě v době, kdy existovala takzvaná zákaznická šasi, to znamená jeden subjekt mohl vyrábět a prodávat potažmo nebo dodávat šasy více týmům. To se změnilo hned v tom roce 2008, že kdy Sebastian Vettel z Toro Rosso na Monze vyhrál svou velkou cenu najednou, protože soukromníci automobilky typu Williams a pak velké automobilky jako McLaren, Ferrari, tak brojili proti těm zákaznickým šasy a Red Bull musel postavit de facto dvě továrny, což jako je něco, s čím vůbec neplánoval. I tak to dokázal, ale pak přišlo v roce 2014 to hybridní období, kdy si Adrian Newey řekl, ty a mě už se ta Formule 1 moc nechce. A právě ho nalákali u Red Bullu do té firmy Red Bull Technology, toho technologického mozku celého impéria, s tím, že začal modelovat autíčka, jako je třeba Red Bull Valkyra. A nebo teď, Ty, Adriane, ty jsi podepsal smlouvu s Astonem a tady máš ještě domácí úkoly, jako například dodělat hyperauto RB17. Tak tady zase souhlasím asi s tím, že nějaké to srdíčko k Astonu, protože Valkyra vznikla jako společný projekt Red Bullu a Astonu, než Aston šel
do Formule 1 jako vlastní tým, tak nějaké ty vztahy tady určitě jako musely vzniknout. Já jsem se chtěl právě jenom zeptat, co na to říkají vlastně chlapci jako od Red Bullu na ten odchod. Opět, už tam nejsou. To si myslím, že je taky věc. To je takový exodus. Ano, zažila Formule 1 naposled. Zrovna dneska jsem to právě četl. No. S odchodem ale Michaela Schumachera a spol jako z Ferrari. To byl poslední největší exodus ve Formule 1. Jak to dopadlo, sami víte, takhle stejně to dopadne s Red Bullem, kluci. No, jako bude také zajímavé sledovat, jak to ustojí pan Lambiase celé, že jo? Protože když tam je právě ten exodus těch stálých členů týmu, tak najednou on se asi chystá na nějakou větší seniorní roli a tady bude otázka, jestli on to ustojí a jestli dokáže vlastně přenést se o úroveň výše manažersky, že najednou to nebude jenom Max Verstappen, kdo na něj řve, ale bude to muset zvládat mnohem více. Ale já jsem právě naznačoval jednu věc v jednom našem předchozím podcastu, že měli jsme teď dva roky, kdy vůz Adriana Newyho vládl Formuli 1 a může se nám stát, že od příštího roku to bude i v Le Mans, kde bude vyhrávat vůz Adriana Newyho, že jo? Protože jak si zmínil... Jenom v Le Mans příští rok. Jak si zmínil... Vývil si. Jak si zmínil Aston Martin Valkyria, že jo? Tak on se nám chystá do WEC příští rok a je to právě krásná věc z toho rýsovacího... Počkej, kdože vyhrál teďka poslední závod Le Mans? Kdo to byl? Ferrari. No. Když je naposled Red Bull vyhrál velkou cenu Formule 1? No v červnu, no. Tyhle, to a to mě teda nevyšel ostře ten... Petr Horák, náš kolega z Kolona Kolona, zdraví, pamatuje. Ten se směje, no. Já jsem říkal 7, víš, že nevyhraje. No, tomu se dostaneme, to se potkáme, teda, až tohle budeme zase zpátky rozebírat, kluci. Kolikrát, jenom zase opět, pokud náhodou sledujete exkluzivně pouze tuhle epizodu, připomínám, že před sezónou startovní světla můžete dohledat na internetu, jsme typovali, kolikrát Red Bull letos nevyhraje, kolik velkých cen a každý, kdo řekl víc než 3, tak... No přesně. A teď musím dát zase zapravdu tomu klukovi, který říkal, uvidíte ten McLaren, ten půjde nahoru. A já jsem říkal, vůbec McLaren, co by tam dělal? Počkej, já jsem říkal, že půjde nahoru, ale rozhodně jsem netypoval až takhle. To musím říct, že to je pro mě obrovský překvapení. A to je ta chyba, on je pragmatik a my jsme romantici. No, to je ono. A romantici to nemají v životě nikdy jednoduché, když to vidíte všichni. Zvláště ve Formuli 1 to nemají jednoduché romantici, no. Který romantik uspěl ve Formuli 1 před pragmatikem historicky? To byla stará, dobré sedmdesátky asi ještě. Maximálně tak. No. To jsem si ještě u sledování Formule 1 pokuřoval a pil pivo. Ano. Alisky. Protože k nákupu těchto cigaret tě lákaly značky na vozech Formule 1, ano. Že? Vestky zkouřil, nebo co? Ale kvůli tomu opravdu, byla nějaká soutěž tenkrát přesně u té cíga vestky a můj kamarád poctivě tyhle ty cigarety kupoval, abych já to někam posílal nebo lepil, já už ani nevím, o čem to bylo, ale prostě fakt jsem jako, fakt mě takhle zblbli, no. Vest McLaren. To byly krásné barvy, ale k tomu mám vlastní story, protože já jsem jako nekuřák samozřejmě, ale mýval jsem víkend, kdy jsem s přáteli si jako byl ochoten zakouřit a byl to vždycky víkend velké ceny České republiky MotoGP v Brně. A byl jsem ochoten kouřit pouze v případě, že někdo donese cigarety Rotmans. Mm-hmm. Protože já měl hrozně rád Rotmans Porsche Le Mans, že jo. Říkám jsem si, hele, Rotmansky jo, bylo to na Porsche v Le Mans, nic jinýho. Tak v tom případě teď úplně si mě připomněl, že o víkendu, jak jsem teď moderoval Speed Festival v České Lípě, tak tam tady ty Porscheáky byly. Bylo to teda 924 a 911, ale v těchto těch barvách. Krásný auta. Tak jo, zpátky k Adrianu. No to nemusíme, protože vezme McLaren Mercedes, no? Tituly. A Rotmans Williams vlastně. A předtím ještě. Ano. Přesně tak. Ano. To byl pro mě nejkrásnější vůz. Ten Williams. 92. rok. Mm-hmm. Williams 92. S Nigelem Menzlem. No, si myslím, že bylo nejkrásnější auto. Ale to tam byly ještě, počkej, to byl ještě žlutomodrej. Byl, ano. No, ano. A 93 byl Alain Prost taky byl žlutomodrej. Až s příchodem, kamelky. Ještě, takže s příchodem Ayrtona Senny až byli modrobílí. Jsme prodali tabákovou reklamu. To je opticky také krásné auto, pochopitelně má jako špatné asociace s ohledem na 94. rok. To je ale pravda. Posuňme se vpřed, vest McLaren Mercedes a tituly v 98. a v 99. Byť v tom 99. to bylo bez poháru konstruktérů. Ano. Ale další tedy, protože ty úspěchy Adriana Newyho se tak nějak jako prolínají. Ale pojďme se dostat zase zpátky k tomu, protože diváci chtějí nadřeň vědět, proč nedopadla ta dohoda Adriana Newyho s Adrianem z Ferrari, pochopitelně. Ano. Kromě toho, že tam Jirka Schlegel zaloboval, aby se to nestalo, aby mohla vzniknout tahle epizoda, tak to jsou takové jako konspirační teorie. Jsme seděli s Elkanem v Turíně na víně a
Probrali jsme to. Ale zase na tu pragmatickou notu, co chtěl Adrian Newey u Ferrari. On tam byl a dokonce zvažovali spolupráci a když se dlouhodobě říká, no Adrian Newey, co by typický Brit, tak nebude chtít se přestěhovat do Itálie. A já říkám, to není nutný stěhovat, teď on tamhle vrtulníkem ho převezou na nejbližší letiště a za hodinu je v Bananelu. A mnoho, jak už jsem zmiňoval minule, mnoho lidí českých tady cestuje do práce déle, než by cestoval Adrian Newey z Británie do Itálie. A hlavně tak v tom asi Adrian, problém nebude. Adrian bydlí v JAR, že jo? I teď, když, ano, když pracuje pro Red Bull, tak on vlastně pracuje přes Zoom z Jihoafrické republiky, kde bydlí, takže to by asi nebyla úplně překážka. No. Což byl jeden z důvodů, proč začaly chladnout vztahy těch nejvyšších manažerů v Red Bullu. Ten největší důvod, přečetli jste v magazínech, popovídali jsme si v našich podcastech, je pochopitelně to, že se po smrti Dietricha Matešice Christian Horner zbláznil, začal se chovat jako čuně. A to se děje pořád, nebo jak to tam vypadá? Teď je to nějaký klídeček? No, pokud bychom chtěli tuhletu vsuvku, tak se to uklidnilo pro mě strašně záhadným způsobem, protože ona dáma, která byla cílem nějakých takovýhle jako chování s sexuálním podtextem, tak se odvolala, ale pořád v rámci interních procesů. To skončilo, takže to opět zametli pod koberec, respektive očistili Christiana Hornera, abych byl úplně fair. Tohle je formální závěr. A je mi teda záhadou, že nehledá teda pomoc u civilních jako úřadů, jo, kdy by jako to fakt nemohlo. Co o tom, Mirko, víš, vy máte taky určitě nějaký drbárenský no, magazíny na Primě, co? Ale v Showtimeu to ještě holky neřešili. Já vím, tam akorát ale řešíte Soukupa, vej, teďka. No, jako pere. Jaromír Soukup vypadal dobře teďka, ale to je Formule 1 Jaromíra jsem viděl Soukupa. Na Twitteru, já jsem si nějakou dobu myslel, že to je obrázek vytvořený umělou inteligencí. Ano, tým Formule 1 Jaromíra Soukupa, necháme to stranou. Já si myslím, že ta dotyčná, která tedy se cítí jako poškozená a vystupovala v těch interních vyšetřovacích procesech proti Christianu Hornerovi, já si myslím, že asi tam může být strach z toho jít do nějaké veřejné soudní instituce, protože prostě stála by proti té armádě, řekněme, právních odborníků, které by na své straně 100% měl Christian Horner se svým finančním zázemím, se svými kontakty, se svým vlivem, mocí a tak dále. A to je samozřejmě věc. To je taková jako nerovnost jako soudu, která by se pak asi podle mě projevovala a ne každý asi má pak tu odvahu do toho jít. Ale víš, co je zajímavé, nechci teda zpochybňovat jako jurisdikci i nezávislost, no, ale jasně. Přece ne, jenom tak Christian Horner, co by on mohl zburcovat na svoji stranu s těmi možnostmi, jaké má, tak asi ono proto to, se k tomu, asi proto k tomu jako nedochází. Ono to hlavně přerostlo pak v bitvu mezi britským Red Bullem a tím rakouským Red Bullem, že jsou vlastně dvě různé entity a pravdou je, že ten potenciál něčeho dosáhnout u veřejných soudů nebo u civilních soudů je asi relativně malá. Ne proto, že by civilní soudy to nechtěly šetřit, ale co to způsobilo? Tahle aféra si myslím, že utichla, ale ono to způsobilo to, že Adrian Newey ztratil důvěru v Christiana Hornera. Ale víš, o kom vůbec není slyšet a to je taková teda neúplně dobrá vizitka vedení společnosti. Neměl to náhodou převzít mladý pan Matešic? Neslyšel jsem o něm ani jednou. Jonathan Weasley, co by sportovní ředitel měl na tuhletu pozici chuť, myslím teďka u té motorsport a technology části, protože oni z toho vlastně vytvořili tu automotive jednotku, Red Bull Technology, tým Formule 1. Ale tím narážíme na to, že kromě toho, že Adrian Newey ztratil důvěru v Christiana Hornera, tak proto on říká, já vím, že mám smlouvu někam do 28, jo. 2000, ano, to už je tolik, jo, 28, to. Ale já vám na to prdím. A když mě nepustíte, tak začnu mluvit. To znamená, až takhle jako drsně se rozešli, proto ta krátká, relativně konkurenční doložka a odcházejí další. Jonathan Weasley jsme zmínili. To znamená, jde pryč jeden za druhým. A jak si říkal, Giampiero. Lambiase. Co tam jako bude chtít dokázat, když vlastně na to bude už v podstatě sám. No nicméně on by měl teda vlastně zabrat tu pozici Jonathana Weasleyho, dá se říct. Jo? A to není jako malý úkol v žádném případě. No tak kam pak bude pan Verstappen za 2 roky? To si řekneme, jenom ještě douška, protože Adrian Newey přestal lidově řečeno sahat na to letošní auto někde na jaře, březen, něco takového. Jo? Už takhle brzo. Jsem čekal, že to bude později. No podle toho, když se podíváš na výkony, tabulky, body, jak se sbírá, tak ono tak jako odpovídá. No, jako ano, zázrak, přes jako, to přeze všechno, teď máme tu jakoby podzimní přestávku a Red Bull slibuje významný
balíček vylepšení pro velkou cenu USA v Austinu, hlavně v oblasti podlahy a dalších těch míst, která jsou, řekněme, slabou stránkou, takže v Red Bullu teď panuje to přesvědčení, že pro ty zbývající závody to ještě nějak dokopou do konce. Počkej, oni... ale je teda znát, že ten vliv už tam není. To je oni najali Láďu Hrušku teďka? Že bude podlaha nějaká? No, v cateringu budou kuřecí kužičky. Jo. A nepečený důležitý. Já mám Láďu rád, je kamarád, takže jako... Jo, zdravíme Láďu, Láďa, to je jako primácký jako kolega, ahoj Láďo. Láďa Hruška nám loni do nového dne donesl na vánoční díl jeho homemade perničkový likér a byla to úplně fenomenální věc, miluju to. Dali jsme si s kolegyní tehrát jako na ochutnávku v posledním breaku před poslední půl hodinou a pak jsme se tvářili velmi vážně, aby to nebylo znát, ale byl vážně dobrý, musím říct. No tak jo, tak teď zpátky. Takže prosím tě, to je rozpad. Jo, a ten efekt, jak rychlý efekt to má na výkonnostní pokles, mě fakt jako fascinuje. To znamená, když bylo jasné už někde v květnu, že McLaren se dostane na první místo, protože Red Bull výkonově padá, tak teď si říkám, kdy Oscar Piastri se dostane na první místo. Hele, Fernando Alonso už se v tichosti chechtá, protože možná už příští rok něco předvede Adrian Newey. Je to brzo. Hradě na to život pro Aston Martin začne dělat až na jaře. Dobře, teď jsem chtěl říct, on na to auto příští rok dobře, jako nebude mít vliv. Chlapci, kdo vám to dokáže, tak vemu druhý komp a tam už si ťukám na Aston. Funguje, no to tak jako. Už Aston to fungovalo, když šel Adrian Newey s Williamsu do McLaren. No, tak byl, nicméně... Doma měl home office a Primo to prozrazuje v té své knize, tak tam chodili výkresy s logem McLarenu. No přesně, to je jasný. Nicméně, tak tam teďka bude Aston. Ono se to ukáže na základě těch výsledků Astonu příští rok, ale pokud se nepletu, tak ta konkurenční doložka je někdy do konce ledna. U Adriana Neweyho myslím. To znamená, že někdy oficiálně od února by měl být Adrian Newey součástí on týmu. On de facto začne pracovat na generaci aut pro rok 2026, což to bude je ta věc. Hlavní... Ono po prvním lednu se teprve může začít vyvíjet. Jasně zase, co se děje? Co to je za zajímavé papírky tady pod stolem? Jo? Tak takhle vypadá vývoj pravidel 26 dnes. Od 1.1. už to bude v kancelářích, v počítačích, já nevím kde všude, takže opravdu až v podstatě na jaře. To bude ten hlavní úkol, to je právě to zásadní pro Aston je to, že tu dohodu dotáhli teď, protože většinou prostě v první třetině sezóny opravdu startuje ostrý vývoj toho vozu na ten rok příští, de facto v půlce roku většinou už mají že týmy ten postavený model, který už testují na aerodynamiku a tak dále, v nějakém tom zmenšeném měřítku, jednak utřem nebo tak nějak. Takže to bylo zcela zásadní, protože Adrian Newey bude mít ten plnohodnotný rok před sebou nachystat auto co nejlépe na start těch nových pravidel, na implementaci té nové pohonné jednotky, která teď bude prostě pozměněna i v tom výkonnostním poměru z té elektrické a spalovací síly a tak dále. Takže Aston to dotáhl v pravý čas, aby Adrian mohl pracovat na 100%. Počínaje kalendářním rokem 25. Takže se tu potkáme v létě 26 a řekneme si, jak se to Fernando Alonsovi líbí na prvním místě průběžného pořadí mistrovství světa. Jo? Já mám mimochodem ještě jednu šildovku s Alonzem, ale oranžovou. To si šetřím. Takže sumář. Adrian Newey se s Ferrari nedohodl, protože chtěl mluvit do sestavy jezdců. Ferrari mu řekl, asi trošku zbáznil. Spoluvlastnictví, zkrátka ten... Ta ambice být spolumajitelem a opravdu vlastně jako manažerem tohohle toho kalibru je už od začátku a to je přesně to, co mu Aston Martin nabídl. Tím pádem opět pragmatické, ale těžce neromantické řešení. To je sumář prostě. Dobře. Si to potvrzujeme neustále. Tak to jsem teda zvědavý, jestli Adrian Newey bude kecat i do výběru jezdců. Co pak bude asi teda s mladým Strollem? Ne, my to nevíme. My nevíme, jestli má Adrian Newey tu pravomoc. Mluvit do jezdecké sestavy. Má právo veta. Má právo veta, OK, dobře. Minimál. Pochybuju, tak, že ale... by řekl, no ten Alonso, ten se mi teda tady moc, ten moc dobře nejezdí. Ale starouše a tatínku Strolle, já vím, že jsme teďka podepsali jako velkou lukrativní smlouvu, ale syn ať jde do hajzlu laskavě. I kdyby měl to právo veta, tak se prostě bude vždycky týkat jenom té jedné sedačky, protože Lance Stroll prostě tam bude. Počkej, ty vážně uvažuješ o tom, že Adrian Newey je tak blbej, že si myslí, že dosáhne s Astonem na titul mistra světa s Lancem Strollem v sestavě? Ne, on říká, pokud má právo veta, tak se to bude týkat té druhé sedačky a když Fernando Alonso třeba skončí po roce 26, tak v tu chvíli Adrian Newey se možná zapojí do těch rozhovorů o tom, kdo tam přijde místo něj od roku 27. Tu kšiltovku nevytáhneš prostě. Tak. To už ne. A tak já musím i Red Bull kšiltovky. Já totiž vidím jiné řešení. Jo, loni vyhrál pohár
konstruktérů se svými vlastními body pro Red Bull Max Verstappen. To znamená, existuje příklad, ne tak dávný, že to jde dělat s jedním pilotem. Jo? A po té etapě, protože se tímto dostáváme k tvé otázce, kdy celý letošní rok od té doby, co se Mercedes dozvěděl, že Lewis Hamilton odchází do Ferrari, tak mají volné místo, no a protože Toto Wolff, šéf Mercedesu, a Christian Horn, šéf Red Bullu, se milují, tak si dělají na schvály, jeden z těch na schválu bylo, no tak my si vezmeme Maxe Verstappena. Fakt se jednalo až do léta letošního roku. A nedopadlo to, Kimi Antonelli tam jde. Ano, potvrzeno, ale tím pádem, protože já si neumím představit, že by v tom, ne bordelu, ale v tom rozpadu, rozkladu impéria chtěl Max Verstappen zůstat i pro rok 26 dále a do Mercedesu. Podle mě už to není taková sexy představa, když teda ten Adrian Newey, se kterým si Max Verstappen dobře rozumí, šel do Astonu. Kam teda asi Max Verstappen půjde? No? Hoši, obávám se, že rok 2025 bude pan Verstappen vstekle jak svině. 25. Příští rok, 25. Souhlas. V tu chvíli má Lamy se... On už je teď. On už je takový, teď, ale v tu chvíli... To je pravda. On to ještě potlačuje, protože tak nějak všichni tušíme, že ten čtvrtý titul dokope nakonec až do konce, takže toho maličko uklidní. Nicméně příští rok si myslím, že pan Lambia se bude velmi rád, že už je v jiné pozici, protože tohle krotit celý rok. Jejde nánku. Ještě budou rádi za Checa Pereze. No ale Checo tam není, ale mimochodem to je teda jedna věc. Myslíš ten, kdo oznámí o velké ceně Mexika konec kariéry? Hmm. To je, přátelé, to ještě, je... Počkej, ještě za něj budou rádi, počkej. Je to jedna věc a mě to připomíná Marka Marqueze v MotoGP v jeho posledním roce na Hondě. Honda v MotoGP je absolutně tragická a když tam není jezdec kalibru Marqueze, tak nevíme, že je na roštu. Ještě loni, když tam Marquez byl, tak nějakým způsobem prostě dokázali držet alespoň kolem top 5 a taky kolikrát za to platil pádem a tak dále. A teď prostě tam máme Mira a myslím, že Marinho a jsou úplně pryč. A teďka Verstappen sedí v Red Bullu, který prostě není vítězný ani zdaleka, ale jakož je prostě vážně mimořádný pilot, tak dokáže dělat zázraky s tím autem aktuálně. A Perez tam se ukazuje jako v celé nahotě, jak ten Red Bull na tom prostě je, a to je strašná představa. Aktuálně. My milovníci klišoidních vyjádření tomu říkáme rozdílový jezdec. Počkejte, ještě uvidíte, rok 2025. Jezdecká sestava Red Bull, Checo Pérez a Valtteri Bottas. Ty byla. No dobře, Petře, tak jo, tak... Tak jo, co ti tam nalejvaj? Peťo vzal si z prášky dneska? Aspoň by to byl vtipnej tým. No, aspoň by to byl vtipnej tým. To by byla tragikomédie docela. Takže ne Daniel Ricciardo. Ne. Přátelé, prosím. Obávám se, že ne. No. Ne, já jsem chtěl říct, Petře, jednu věc, jako Max a Fernando mají jednu společnou vlastnost a to je právě to umění z těch vozů, které jsou víceméně průměrné, dostávat fenomenálně nadprůměrné výsledky. Alonso i Verstappen tohle prostě dokážou a pravidelně ta auta dostávají někam, kam vlastně výkonnostně nepatří aktuálně. A tím, to je tvoje odpověď na mou otázku, kde bude Max Verstappen závodit v roce 26? Takhle, pokud ne, v roce 26 bude v Astonu ještě Fernando Alonso. O tom jsem přesvědčen. Já se obávám, že se na to mladý Stroll vykašle. Dobře. Že nejdřív to bude motivovat, jakože Adrian Newey přišel, takže ještě, že by mohl něco vydat, ale pak se na to normálně vykašle. Příští rok Strolla nechá, já ti říkám, že Adrian Newey dokáže se dohodnout se Strollem starším, že Stroll už nebude. A přesně tak, budou to prezentovat. Dobře, tak, Lencovi, jo, už to vlastně nebaví, já jdu hrát tenis. Ne, Lencovi se otevře třeba ta možnost Valkyrie. Může to být, ale on ale podle mě by nedostal full season seat, oni by ho třeba dali do IMSI, jenom na vytrvalostní závody nebo tak. Lencovi se otevře ta možnost jít do Red Bullu. Ne, Lencovi se otevře ta nečekaná a neuvěřitelná drahá možnost opustit Formuli 1. Přesně. Taťko, už můžu. Já můžu si to dělat. Ale viděli jste, sledovali jste živě tu tiskovou konferenci, kde byl tady oficiálně představen Adrian Newey jakožto člen týmu Aston Martin. Viděli jste to? To jsi viděl jenom ty, protože ty si určitě u toho něco moderoval, ale levým okem si sledoval ještě na tabletu. Měl jsem to doma puštěno v televizi a právě jsem se díval na ten projev emoční obou dvou pilotů Fernanda Alonso a Lance Strolla a Lance prostě tam bylo, na něm bylo vidět, že se blíží konec. Ne, na něm bylo vidět, že ten den ráno ho přesvědčili, aby tam vůbec šel.
On byl tak neskutečně otrávený z toho, že tam musí stát a vykládat o tom, jak je super, že Andy Newby přišel. O čem tady dobrých 40 minut hovořím. Ano. No. To nebude, to nejde udělat. Ale to bylo, ale kluci, tak strašně očividný. Takhle moc to nikdy ještě nebylo za mě. Tím narážím na jednu věc, jo, lidi se mě tady komu faním a pak jako když jsem v přenosu řekl, tyjo, ten neudělal dobrou věc, no ty ho nenávidíš, hajzle jeden. Nikdy jsem tenhle ten problém neměl, ale poprvé v životě se mi stalo, že chovám nesympatie k jednomu z jezdců, a tím je Lance Stroll, a já si říkám, proč pro boha, teď já jsem tolik nad věcí, že někdy, když má nějakou barvu hlasu, nějaký charisma nebo nemá, tak mi to jako úplně ukradený. A já už jsem si to konečně uvědomil, tím přístupem prdelí napřed, Lance Stroll uráží celý ten sport, no, celou tu Formule 1, a to je to, co mi vadí. Ale on se netváří jenom jako čurák, on je. Je, přesně tak. Ale ona je to hrozná škoda, protože on není... prospěšné práce. Výborně. Ona je to hrozná škoda, protože on za volantem rozhodně není neschopný. A nebyl. Vždy se to ukázalo na vodě hlavně. Vzpomínáme pole position v Turecku, pódium v Baku. A tam byly prostě závody, kdy se ukázalo, že Lance Stroll umí, ale nechce. Tak. Takže vážení přátelé, abychom to začali zase dávat do nějakého balíčku point a ujištění se, že se naši diváci dozvěděli, co se dozvědět chtěli, když to zapnuli, a pokud to ještě nevypnuli, tak za to strašně moc děkujeme. Ale shrneme to. Vysvětlili jsme si opravdu zákulisní důvody toho, proč se Adrian Newey nedohodl s Ferrari, byť jeho srdíčko chtělo. Proč se dohodl s Adrianem Newym? Protože asi jako bankovní účty ještě nejsou dostatečně, ne, to kecám teďka trošku, opravdu tam šel za tím, že je, jak říkáš, technology partnerem, to znamená, on je de facto, on je faktickým šéfem týmu Aston Martin. A k tomu je celá ta struktura, přesně tak, a spolumajitelem. Celá ta struktura bude reportovat jemu. Když tam má spoustu manažerů, on bude teď tou nejvyšší hlavou. A to je dlouholetá ambice Adriana Newyho, který si jí tímhletím způsobem tu ambici plní. Jen aby mu z toho ta šiška nepraskla. Mimochodem, není ještě pořád akcionářem Aston Martinu i šéf Mercedesu? On je, myslím, v automobilce nahoře. Jo, je v automobilce. A tam, oni tam dělají nějaký čachry z Aston Martin Lagonda, tak tam jsou ještě Číňani. Jasně, jasně. Ale počkej, ty jsi narazil totiž na strašně důležitou věc, protože o co Adrian Newey vždycky usiloval, je právě to autonomní prostředí toho týmu Formule 1, což není v případě Ferrari, proto je dlouhodobě neúspěšné, ale na to, jak se dařit bude týmu Aston Martin, know-how tam bude, o tom už není pochyb, ale bude tam stabilita a finance, protože tu ve velkém bude diktovat právě to, jak se bude dařit té mateřské automobilce Aston Martin. A tam to jako ty prodeje, čísla, hodnoty akcí jako nejdou zrovna. Ale zlepšuje se to. Ale bylo hůř. Teď jsem viděl právě teda překrásný 12 válec, jich úplně novej ten sporták. Ten Vanquish? No ty krásu. To bomba. Vanquish, Vantage a hlavně Aston Martin DBX, to je podle mě záchranné, protože podobně jako u Lamborghini je nejprodávanější model Urus, tak i ten Aston Martin DBX je prostě auto, který ta automobilka, která dřív dělala pouze supersporty, prostě potřebuje. Proč vzniklo? Proč u Ferrari vznikl Purosang? Prostě, protože prostě potom je poptávka. Když má Aston Martin luxusní sportovní SUVčko, je to zlatý důl, jsou to prodeje, jsou to peníze. Další věc, kterou Adrian Newey odmítl s lehkým srdcem, je udělat hyperauto Ferrari. Proč? Tím je teda taky pěkně naštval. Proč? Ale proč odmítat takovéhle, to jsou výzvy. Ferrari mělo spoustu hyper, ale Ferrari mělo spoustu hyperaut ve své historii, ale Aston Martin de facto až teď do tohohle pole vkročil s Valkyrií. Popřípadě je tam to další auto, které se ještě chystá a tak dále, a je tam více do projektů. Prostě znám to, naše teorie nerozboural, no. Ale je to jednoduchý. V základu je to jednoduchý. Všichni budou říkat: "Jo, pane Newey, dobrý, no, ale kdybyste byl ve Ferrari, to by byla jiná." Ale v základu je to prostě tím. To by byly titulky. Civago. Nesmrtelný. A on bude říkat. Nesmrtelný. Ale v pohodě, mě to cinká na účet, si vyprávějte, co chcete. Takže. Pragmatismus je cesta k vítězství ve Formule 1. I v motorsportu obecně. Je to prostě tak, jako na romanci nikdy nikdo nevyhrál. Je to jo, prostě, ale tak líbí se ti to, viď, když pak Leclerc vyhraje na Monze, viď, to je, haha. To jako, čumíš, viď? Jako, to si říkáš, to je motorsport, to je krásný, to byl příběh. To tomu Ferrari přeju. Jo, to tomu Ferrari přeju, viď? Jo. Když v Monaku vyhraje. To dělá do prčic ten motorsport. Takhle. A Formule 1, Formule 1. Ani ne. A ne, že Aston Martin bude dominovat do 26, jo, protože pak to bude pro všechny nuda. Zase, no.
Ani ne tak ta Monza, ale to Monaco, jo. Tak tam jsem, tam jako to na moji emoční stránku dokázalo zahrát. Na jakou tvoji stránku? Emoční, mám ji taky v sobě. Máš? To si jak jde? Mám ji tam, je velmi hluboko schovaná, no, ale to, je tam. To bych věřil. Ale já jsem totiž takový, ne, já mám, mám takových pár zvláštních zálib. Jednou z těchto zvláštních zálib jsou reprezentanti různých mikrostátů v různých sportech. A já mám hrozně rád Monako. Proto jsem svého času velmi fandil Alexandře Koletyové v alpském lyžování, protože to byla jediná Monačanka ve světovém poháru. A pak jsem si říkal, konečně zase Formule 1 bude mít monackého pilota. Že by bylo Česko nějaký megastát, aby se mu to tak teda. Dobře, ale nejsme jedno město u moře jako. A mimochodem, já třeba teďka taky fandil Ester Ledecký, až jsem z toho po cestě jsem vyhrál tyhle nějakou mikinu v rádiu. Jsem mě zavolal do rádia. Já. A mě jsem vyhrál mikinu. Nebyla to F1, že ne, prosím. Ne. No ale a bylo to tam teda ten příběh, teda na mě taky zahrál, protože já mám jako rád Monako. Proto jeho propojení s motorsportem, prostě to věčné propojení s motorsportem, není to jenom záležitost Formule 1, ale mnoha eventů, které se tam konají, Rally Monte Carlo, historicky všechno možné, a když člověk, který v tomhletom vyrůstal a je v tom spjatý od narození skrz svou rodinu, doma dokáže pro těch pár tisíc lidí vyhrát tu monackou Grand Prix a že ten krásný pohár, který se vyndává z toho Louis Vuitton kufříku, zůstane u něj doma v Monaku, tak to jsem měl radost a skutečně měl jsem takovou tu nepragmatickou, ale emoční radost. Já jsem měl radost, když jsem se v Monaku dokázal celkem za málo peněz najíst, protože jsem našel mekáč tam, takže dobrý. Jo, to je, jo, jako. Ten je přímo pod automobilovým muzeem, si jdeš schody a seš tam mekáč. Dá se přežít v Monaku. Já jsem v Monaku. Bez osobního bankrotu. Ano. Já jsem v Monaku jedl v press centru, taky dobrý. Taky, ano. Bagetku. Bagetka. Víte, pozlacenou. Ano. Víte, proč Adrian Newey nepodepsal s Ferrari, víte, proč Adrian Newey podepsal s týmem Aston Martin, tak pojďme ještě na chvilku k jedné doušce, o kterou usiluju, protože od toho mi pořád utíkáte. Co tedy Adrian Newey udělá? Ano, připomínám, od roku 2026 nová generace technických pravidel. Jak kolem motorů rušíme hybridní motor generátor, to bude úplně jiný motor, posiluje elektrická část a tím pádem to má vliv na aerodynamiku a šasy. To, že Adrian Newey nejspíš bude vědět, co s tím, o tom není pochyb. Ale s kým, teda ještě jednou se ptám, s kým na ten titul bude chtít dosáhnout po roce 26? Určitě to. Jezdecká sestava. Určitě to nebude nikdo z Česu nebo z Préčka. To víme, že s nikým takovým na ten titul šahat nebude. Tak víme, co s tím autem udělá. Určitě to nebude auto s prodlužovačkou. Pamatujete ty kola, jak se když se šlapalo a ty spotřebovali svítit, tak tam byl ten dynamo a ty zvakl, přicvakl k tomu kolu a roztáčel. No? Tak to mě napadlo, že ani šlapací kolo to nebude. Přesně tak. Který bude generovat elektřinu. Takže jak zněla ta otázka? Jezdecká sestava, počkej, teď vážně. Ano. Jezdecká sestava, se kterou Adrian Newey naplní tu ambici získat za stanem titul mistra světa. Je to jasný. Alonso a Max Verstappen. Vykopnou Strola. No, říkali jsme si, 26 to začne, ale počkej. Tak 26. Podívej se, jak trefil Aston, jak trefil Red Bull pravidla v roce 2022, proč by se mu to nepovedlo? Ty motory budou znát, Honda to bude. Ta Honda zná tyhle ty motory dobře a bude znát. Honda, Mercedes a Ferrari na to motoricky budou dobře. Do šasy přeci ten Adrian Newey bude vědět, znamená, není důvod, i aby Audi to auto bude dobře. I Audi na tom bude dobře. Jo, my jsme zapomněli nebude. Na jeho Audi. Nebude, to už jsme rozebírali tady. Hele, já už děláš teaser na další hádečky příštích epizodách. Já to jenom připomínám, bude na tom dobře i Audi. Ano, a my pak, až budeme točit tu epizodu o Audi, tak tenhle moment vystřihneme, nebo střihneme a půjčíme si ho samozřejmě. Hele, jo? Víte, že já k tomu nepřistupuji pokrytecky a své názory tady vždycky řeknu. A většinou mi to i vyjde. Tak řekněme, zkusí ta pravidla trefit, Adrian Newey s Astonem na tom budou docela dobře, tak dobře, první dva roky ladění, 26-27. 26 to bude Alonso a Stroll, 27 to bude Verstappen a Russell. Ty vole, pardon. Veřejně prospěšné práce. Je pravda, že Alonso, ne, já věřím, že Alonso tam bude chtít vydržet, ale přesně, bude to jiskřit, Alonso Verstappen. To tam jsem teda zvědavej. A nebo uvidí, že už ten Verstappen prostě maže, že se na to Alonso vykašle, i to je varianta. To je pravda. Hmm. Ale přesto si myslím, že tu chuť ještě bude mít a neumím si představit, že by Max Verstappen zůstal v Red Bullu, to znamená, bude pryč po roce 25. Ano, souhlas.
A s ohledem no, na... No, nebo možná po roce 26. A já půjde si myslím, za Adrianem Newvím do Astonu. No. A já si myslím, že Max půjde z Red Bullu po roce 26. Až, až po roce 26. Jo. A do Audi ne, ještě řekni, ty vole, jako. No, hele, pokud by se splnila má predikce, no, tak proč stane ne? Stane se to atraktivním týmem, to o tom ano, žádná. Jděte jako. Se, Audi. Za Mattiem Binottou. Málo která automobilka má tolik zkušeností s tímto typem pohonu v motorsportu, jako právě Audi. Mimochodem, víte, co já jsem prohlašoval na začátku sezóny? Že Ferrari získá titul až s Maxem Verstappenem. No. Vzpomínáte? Pořád si myslíš? Pořád si to myslím. Dobře, koukám, že téma na budoucí díly jsme si tady natýzovali. Habaděj, jo? Kluci, díky moc. Ještě poslední, opravdu poslední otázka. Jak dopadnou bitvy v obou pohárech, tedy bitvy o titul letos? Tak Max Verstappen, titul mistra světa mezi jezdci, McLaren, pohár konstruktérů. Obávám se, že musím souhlasit. Já pořád si myslím, že McLaren má natolik dobré auto, že by dal Lando Norris i ten titul mezi jezdci, ale nevypadá buď vyzrálej, nebo úplně tak stoprocentní, že by... Papaya rules! Kdo je tam tak dobrý teďka v tom McLarenu, že to auto dokáže takhle táhnout nahoru? Co tam mají za konstruktéry? Trošku mi to připomeňte. No pod Andreálem Stelou, to je auto, který dělal James Key a Andreas Seidl, než odešel. Jo, to je můj dvojník. No, no jasně. Borci, který to dělali. Známe? No, z Porsche, to znáte. Jistě. Hele, já to udělám zajímavý typu Lenda Norrise letošním mistrem světa. Jo, zase to romantický, jo, takový jako posouzení. Je to krásný, teď bych chtěl být taky romantikem, ale teda je to krávina. A tímto bychom to ukončili. Kluci, díky moc, Jirka Šlégl, díky kam moc. Si chystáš, co máš v plánu? Něco, co bys nám ještě chtěl říct? Mám dneska moderaci jednu, to je jedno, ale chystám se ještě letos do Barcelony a do Monzy. Pěkný. Těším se moc. To a mimochodem, tak, na které jsem se prosím vás pěkně jedna trumfnu. Věc, přátelé, a zvu i vás a zvu všechny, už se nám to pomalu jistě blíží. Historicky druhý ročník mistrovství světa v rally na českém území, polovina ano, října. Super. Slavnostní start Pražský hrad, super speciálka v Chuchli a potom Šumava. Takže kdo chcete, přijďte, protože už v loni to bylo fenomenální. A pojede Sebastian Ožijev, už je to potvrzeno. Těšíme se. A ty máš, vypadáš nějakou akreditaci na sobě, jistě, jo? Já trumfnu ty tvoje výlety, říkal, do Monzy. A do Barcelony. Do Barcelona Monza. No tak to já ti trumfnu, já teď jedu do Rígrových sadů a za 14 dní do Hradce Králové. Tam jsem já, hle, Hradec, to je můj. No tak to vidíš. A tam přijde, co se bude dít v Hradci Králové? No, za prvé, tento víkend to asi nestihneme, viď, aby se vysílal tento, teď to, no, ten díl. No, doufám, že ano. 26-27-28 Oktoberfest v Rígráčích a 11. a 12. října, chlapci. V Hradci Králové, přímo vedle fotbalového stadionu. Oktoberfest, pojmenovaný podle otroků. Ano, Oktoberfest. A ještě, a pozor, a dokonce i tam se snažím propašovat Ferrari, protože je taková jedna společnost, která nám možná dá právě do soutěže voucher na jízdy z Ferrari. Krásný. Takže tak. Hezký. Moje plány, já jdu do práce. To je Kolo na kolo, jsme tady pro vás a u dalších epizod a obsahu se těšíme zase naslyšenou, naviděnou a napočtenou. Bye bye.